Já jsem velmi ráda za všechno, co jsem dneska prožila. Kdybych měla, je to těžké, ale kdybych měla vybrat ten zážitek, tak je to určitě setkání s ženami ze spolku Manuše, se kterými jsme se bavili o problémech, které trápí romskou komunitu. A celkově jsem moc ráda, že jsem mohla poznat paní velvyslankyni, takže jsem moc vděčná a děkuju za to. Dnešní den se mi moc líbil. Nejvíce mě zaujal oběd s paní Nerudovou a velice se mi také líbilo dance battle na festivalu Camoro, protože se to pojilo s tématem mojí eseje a zároveň mě velice zaujal pan ambasador a možná, že mě i přesvědčil zkusit nějakou budoucnost v politice. Dnešní den byl super, potkala jsem spoustu inspirativních žen, nejvíc se mi líbilo oběd s Danuší Nerudovou a setkání se zastupitelkami z organizace Manuša. A namotivovalo mě to k dalším krokům v diplomacii a všem vřele doporučuji vyzkoušet si, jak náročný den diplomata opravdu je.